tady rád přivítal po dlouhé době na kanále Urbex Pilsen. A dneska jsme tady s novým videem, kdy jsem se vydal do jednoho poměrně velkého objektu. Jedná se vlastně o bývalý dětský tábor i s penzionem a vlastně s jídelnou. Nacházíme se kdesi na západě Čech. Co jsem se koukal do historie, tak vlastně ještě v roce 2015, myslím 2016, tam bylo nějaký poměrně kladný hodnocení na internetu vlastně tady na ten areál. No, podíváme se, co z něj zbylo, co je jeho součástí a jestli tady na nás někdo nevlítne, což pochybuju, protože jsme opravdu na hodně vzdáleném místě a je tady v okolí jenom pár chatek. Tak, což samozřejmě teda je spojitý i s tím, že jsem teda opravdu jako offroadová cesta, takže pokud budete chtít něčím takovým, tak hodně opatrně a jdeme na to. Takže já jsem se přesunul vlastně úplně na konec areálu, kde je takovýhle obrovský bazén. Ono se to z těch fotek a dostupných videí moc nezdá, ale opravdu je to fakt jako poměrně velký bazén. Vlastně vidíme, že tábor se rozléhá na poměrně jako velký ploše těch chatek. Je tu odhadem možná nějakých 40, nevím, samozřejmě by se to dalo spočítat bez problémů, určitě budou mít nějaké číslování, ale myslím si, že většina z těch čísel už bude pryč. Tady potom máme nějakou budovu, což je teda vlastně asi nějaký zázemí pro ten bazén, takže tady bych hádal, že teda bude nějaká, že tady bude nějaký zázemí pro bazén. No, tak to vypadá ještě celkem docela zachovale. Tady máme, nějaký filtrační komory, ale samozřejmě bohužel ani zde teda už se to neobešlo bez vandalismu. No a pak vlastně támhletím směrem tak je ten penzion, kde jsem začínal úvodním proslovem. A vlastně tady takhle teče takový hezký potůček, který obtéká vlastně celý ten areál. Jako je to škoda, protože si myslím, že tohle by mělo určitě potenciál i v dnešní době, protože takovýhle bazén jako zkrátka, nebyl jsem zkrátka na táboře, kdyby byl bazén a ještě takhle velký. Takhle další záběr. Je ta budova s tou vodní technikou a pak samotný tábor. Tady se samozřejmě nabízí nahlédnout do některých z těch chatek. Je to prostě klasická táborová chatka, jako každý zná z dětství. Jo, tady byly dřív palandy, ale docela mě překvapuje, že je tu to elektrické topení. Takže to jako, myslím si, že ještě docela tady ten areál odolává jako dobře nějakému vandalství. Nicméně se obávám, že ani tady, a to si ukážem hlavně na tom penzionu, těm vandalům zkrátka neunikne. Nebo jestli si sem chodí někdo z okolí hrát, těžko říct, ale jak jsem říkal, široko daleko jsou, zase kamna, zajímavý, široko daleko jsou tady fakt asi jenom 3 domky a nějaký malinký rekreační areál. Je možný, že si sem chodí hrát děti z toho areálu. Ještě zkusíme kouknout sem. No, tady už prostě dveře někdo vyhodil. Tady už dokonce odstrojili i to topení. Ale je teda zajímavý, že jsou pryč ty postele. Že by někdo kradl palandy. Možná to stihli vystěhovat samotní majitelé nebo provozovatelé.
kempu. Tady asi byly nějaký umyvadla, nebo nevím, nějaká nástěnka. No a tady je vlastně plac. Tamhle nějaký hřiště. No a vlastně pak tady na začátku jsou celkem zajímavý 2 chatky, nebo 3 vlastně, které už jsou, zdá se, jako i nějak zateplený. Já hádám tomu, že určitě byly pro vedoucí, nebo to možná byly nějaký samotky. Tady někdo nechal rybářskou židli. Tady nějaký rošty z postele. Jo. Snad ty záběry budou aspoň trochu použitelný, protože jsem si sestrojil takový provizorní stativ. Jo, tady můžeme nakouknout okýnkem. Teoreticky si něco uvidíme. Jo, opět jenom kamna. Já ze svých zkušeností vím, že když jsem jezdíval na tábory a byly tam takovýhle elektrický kamna, většinou to vůbec nefungovalo, a nebo to bylo centrálně vypnutý. Jo, takže prostě klasický chatičky. Tady pak je nějaká budova, pravděpodobně asi nějakýho, taky možná vedoucího, nebo údržbáře, nebo těžko říct. A tady je pak budova, což asi teda možná byly záchody. Tady jsme byli opuštěný svět. No, tamhle je dokonce nějaká tiskárna. A nějak, to nevím, co bylo. Nějaká klubovnička malá, pravděpodobně. Co se týče dveří, ty jsou zamčený, nikam se nedobýváme, jenom vlastně chodíme tam, kde je otevřeno. No, a teď se blížíme k hřebu dnešní výpravy. Jo, vidíte, že ta cesta je opravdu, to tady je ještě dobrý, jo, ale jsem fakt měl co jet, abych sem sjel a neodřel si auto. A tady je vlastně penzion, jo, s jídelnou a s nějakou možností ubytování. A vlastně tamhle pokračuje příjezdová cesta. Tady si někdo jako udělal takový fefelící místečko. Možná si sem chodí někdo, i když tady na tom pravděpodobně neseděl nikdo od doby, co je to opuštěný. No, podíváme se tady. Já už jsem se tady byl podívat. Na to, že to není opuštěný dlouhou dobu, to nevypadá zrovna vábně, co si budeme povídat. Takže tady vstupujeme vlastně do přízemí. Tady je nějaká kuchyňka. A poměrně jako pěkný nábytek, jo. Prostě je vidět, že se tomu celkem dařilo. Podlaha ještě není úplně taky nejhorší. Tady jako někdo chodí chlastat. Asi. Jo, záchody taky kompletní všechno. Tam doufám, že neležela nějaká mrtvola. Ale zatím to ta vlhkost jako úplně neúřaduje. Já jsem si myslel, že to je plíseň, ale ona je to tapeta. Takže v tomhle ohledu je to a jo, a tady je sprcháč, jasně. V tomhle ohledu je to celkem ještě zachovaný. Tady byl nějaký alarm, ten už taky někdo ukradl. Tadyhle vlevo jsem si sem vzal baterii. No. Tady byla asi nějaká kuchyně možná, kdo ví. No teď je to tady skladiště dveří a madrací. Jo. No a uvidíme,
Tady pak se dá jít i samozřejmě nahoru. Ty schody, no, ještě bych řekl, že něco málo vydrží. Tady potom schod chybí. Tamhle pak je nějaká sprcha. No, zkusíme se podívat do té hlavní jídelny. Mrknem do jídelny. Jídelna. Jo. Tady máme umývárna. A tady je teda jídelna. Tak se zkusíme podívat. Ano, opět opuštěný svět. Tak. Vstupujeme do jídelny. Tady je nějaká sprcha. Tady tyhle radiátory. Všechno je na místě. Tady jsou nějaký okýnka. Ano, správně. Tady máme dokonce nějakou... Tak. A tady jsme na baru. Je tady i krb. A tady je samotný bar, dokonce i s nějakou nabídkou jídla. Takhle to tady vypadá. Luxfer je zachovalý, nic není rozbitý. To s tímhle by se zkrátka ještě dalo v pohodě něco vymyslet. Mrkneme tady do zázemí. Tady máme dokonce výlez na půdu. Tady je jeden sklad. Tady máme nějaký... Tady byly nějaký dřezy pravděpodobně. Tady provozní kniha. Takže tady byla asi nějaká... Jo, tady jsou klíčky k chatkám. No, byly tady klíčky k chatkám. Koukneme, co je tady. Pokoj pro nemocné. Tak dokonce tady byla samotka. A tady máme takhle kotel. Ale světlo není úplně účinný, ale tady teda to vypadá spíš jako černá kuchyně nějaká. Tady vlastně máme, tady je mikrovlnka, ubrusy, no. Ale celkově ty místnosti jsou ještě poměrně zachovalý. Tady talíře, sklad prádla, sklad mycí, tady nějaká pračka. No, myslím si, že objekt by se dal ještě zachránit. Tady pravděpodobně prostor pro zásobování. Tamhle se můžeme jít ještě taky podívat. Jo. Vememe to vnitřkem nazpět. A je na půdu. Tam se mi úplně líst nechce. Jo, tady máme vlastně ten bar. Jo. Sklad A. Jo. Tady jsou nějaký. Už tady někdo úřadoval. Jo, tady se dá zase ven. No a tady je samozřejmě už kuchyně. Bez vybavení.
jsme zpátky vlastně u toho vchodu. Takže samozřejmě zavřeme. No. Aby se sem nikdo nemohl dostat. Nebo oni se sem všichni stejně dostanou, ale nemusí to tady být otevřený do kořán. Koukneme ještě takhle okolo. Tady bychom možná mohli nahlídnout takhle dovnitř. Si to možná ukážem z trošku větší dálky. Abych se tady jako nerad rozflákal ústa. Jo, protože tady je vlastně ta jídelnička, tady je ten bar. A když se dáme takhle dál, tak vlastně tamhle je ta budova, asi nějaký taky zázemí technický, těžko říct, tam už se mi popravdě moc nechce. Hlédnout sem do této chajdy. Ale myslím si, že tady bude spíš bordel, když vidím, co se válí okolo. Ty dveře jako asi zažily lepší časy. Tady je jaká ona. Bordel je tu šílený. Tady globus. Ale zase jo, jsou tady docela pěkný kamna. Jenom otázka času, kdy to tady někdo prostě bohužel asi zapálí. Protože je tady takovýho nepořádku, že si od toho něco nechytne, tak to bych se tomu hodně divil. Tamhle dokonce nějaký notebook. Tady nějaký CDčka. Taky staříčkej Dell. Jo. Tamhle harddisk. Audi. No, možná tady někdy nějaký Audi bylo. Teď už to určitě není. Tady už se to pomalu rozpadá. Záchodová místa opět nepoškozená, i když už asi ne na svém původním místě. Jo, ještě koukneme dolů. Do té garáže. Tady už asi padku z střechy, nebo co to je. Koukneme ještě dolů. Tady teda tam nějaký řízení z auta, kolečka, nějaká přímočarka tady hozená. Garáž tam s kotlem. Tak tady byla nějaká dílnička, no. Tady opravoval držbář, co mu přišlo pod ruku. Tak jo, dámy a pánové, já doufám, že se vám videjko aspoň trošku líbilo. Kdyby se sem někdo chtěl z vás podívat, určitě doporučuji, poměrně je to zachovalé místo, i když, jak už jsem říkal a mohli jsme vidět, zkrátka už trošku podlíhá nějaký fázi rozkladu a rozebírání. Možná spíš tomu rozkladu, no, že jako tady opravdu není, to by se musel fakt jako někdo cíleně to sem ničit. A doufám, že nikdo z vás není takový gauner. Nicméně, kdyby se někdo chtěl jet, tak to zase není tak těžký najít tu lokaci. A na internetu vlastně kolují nějaký fotky z dob ještě, kdy ten areál fungoval. A tak jo, tak u dalšího videa se na vás budu těšit. Čau.